Takže, čau, vítejte zpátky na líném a unaveném letním potítku, kde si dnes uděláme další líný a unavený díl. A rovnou vás musím varovat, že to teď až do konce prázdnin bude díl poslední, protože Dan vyráží na expedici do Finska na pozorování polárních mravenčníků a já jsem se pořád ještě nenaučil stříhat videa. Ale nezoufejte, bude to mě moc naladit aspoň na Twitchi, kde se v průběhu srpna chystám projít celého zaklínače Divoký hon. A můžeme to udělat i tak, že když budu zrovna dělat nějaké vedlejší questy, které nemají zajímavý příběh, můžete si do četu napsat, o jaké knize nebo filozofii bych měl něco promluvit a já to skutí udělám. Protože není nad to lovit kikimoru nebo vlokodlaka a u toho probírat Martina Heideggera. To dá rozum. A když jsem tedy přemýšlel, jaké bych mohl natočit video, abych si na něj nemusel nic moc načítat, ani se kdo ví, jak připravovat, tak jsem si vzpomněl, že pod videem o Booktubeu se objevilo pár komentářů od samotných vlogerů, kteří psali, že by rádi zlepšili své knižní recenze, a zajímali by je nějaké typy. I jak vlastně má taková profesionální knižní kritika vypadat. To zní jako dobrý nápad na video. A samozřejmě to není určené jen knižním blogerům, protože spousta z vás určitě píše recenze i do různých internetových databází. Navíc se psaní recenzí vyžaduje taky od některých vysokoškolských studentů, i když tam jsou to většinou recenze odborných knih, a já se dnes budu věnovat spíš kritice beletrie. Můžeme si později zkusit napsat taky recenzi nějakého odborného textu, ale ty jsou podle mě paradoxně o dost jednodušší, protože odborné knihy jsou mnohem lépe recenzovatelné v tom smyslu, že je v nich méně prostoru pro dojmy a osobní preference a častěji zkrátka jen musíte zhodnotit, jestli si autor zvolil správnou metodologii a dobré argumenty a tak podobně. V je kritika krásné literatury mnohem záludnější. A zároveň musím upozornit, že rozhodně nejsem nějaký odborník na recenzování. Sám jsem napsal možná 20 nebo 30 recenzí. Průměrný knižní bloger napsal 10x tolik, co já. A naprostou času věnuju interpretacem nebo analýzám. A kromě toho nemá recenze na rozdíl od jiných žánrů úplně pevně definovaná pravidla. Respektive má. Můžete si přečíst třeba knížku od Viktora Jílka o žurnalistických žánrech. Nicméně žijeme, že v postmoderní době, kdy přestávají platit i definice základních konceptů, no to, že by se někdo obtěžoval psát v rámcích žurnalistických žánrových pravidel. Zvlášť na internetu si to ignoruje úplně. Že? Takže dneska budu mluvit spíš o tom, jak by recenze měla vypadat podle mě, nikoliv jak by měla vypadat oficiálně podle představ kateder žurnalistiky či bohemistiky. A zároveň je to očividně subjektivní i z toho důvodu, že každý má rád jiný typ recenzí. Někdo krátké, jiný dlouhé, někdo profesionální, jiný nadšenecké. Takže to je jen tak na úvod, a abych to video nějak strukturoval, tak začít bychom asi měli tím, na jaké knihy byste vlastně měli psát recenze. No, ideálně takové, o kterých dokážete skutečně zasvěceně referovat. Tohle už zase tak trošku souvisí s těmi spolupracemi, ale je prostě nesmysl publikovat recenzi na knihu ze žánru, ve kterém se neorientujete. Já bych například rozhodně neměl psát recenze na jakékoliv sci-fi, protože jsem z toho žánru přečetl jenom pár úplně základních knížek. A kdyby se mi dostalo do ruky nějaké současné sci-fi, tak bych prostě neudělal službu ani té knize, ani mému publiku. Protože nejsem obeznámený s pravidly toho žánru, unikaly by mi různé intertextuální odkazy a samozřejmě, kdybych to dostal za úkol, tak nějakou recenze vypotím. Ale šance jsou, že bude při nejlepším nemoc dobrá. A OK, sorry, story time hned na začátku videa. Ale mě se teď vybavila taková literární aférka, ke které došlo možná před 15 lety. A šlo o to, že jeden literární historik napsal knížku a druhý na ní vydal recenzi. Říkejme tomu historikovi třeba Karel a kritikovi Honza. A oba byli vynikající odborníci ve svém oboru a ta Honzova recenze podle mě spadala do té kategorie přísná, ale spravedlivá. Tedy, že tu knížku podrobně rozebral, pochválil, ale vybral v ní jednu každou malou chybu, kterou tam našel. A tady to mohlo a mělo skončit. Jinže Karel udělal největší chybu, kterou můžete jako autoři udělat a zveřejnil odpověď na tu recenzi. Psanou navíc formou otevřeného dopisu. A začínalo to asi takhle. A teď budu očividně parafrázovat, protože ten text není dostupný online, aby ho mohl citovat a nechtěl si mi kvůli jedné věti chodit do knihovny. A tedy ten historik Karel začal zhruba následovně. Milý Honzo, v první řadě ti děkuji, že si mé knize věnoval tolik času a pečlivě si je pročetl. A potom prostě následoval výčet toho, kde se na něm podle Karla Honza dopustil v té recenzi nějaké křivdy. No a Honza v témže čísle odpověděl takovým celkem drsným textem, který začal tím, že Karlovi doporučil, aby si laskavě odpustil žoviální poděkování za to, že tu jeho knihu tak pečlivě přečetl. On napsal, že není idiot, aby publikovala recenze na knihu, kterou si nepřečetl pod pečlivě. Že? A z téhle příhody plynou hned dvě pěkná morální ponaučení. Tedy jednak pište recenze pouze na knihy, na které si troufnete. A pokud jste autoři, tak nikdy za žádnou cenu nereagujte na recenze svých knih vždycky si tím uškodíte a pokud je vaše kniha vážně dobrá a vyjde na ní nějaká neobjektivní a zlá recenze, tak vás vždycky přijde někdo bránit. Recenzent bude po právu za blbce a vy nebudete za uražené ješity. Zdravím, Michala Vývega. Přesto se to ale stává relativně často. Z první republiky máme dokonce případ, kdy autor žaloval recenzenta za negativní kritiku u civilního soudu. A opět se asi dovedete představit, že celý literární svět se obrátil proti němu. A pokud si pamatuju, a nejsem si jistý, tak i ten soudce mu řekl, jak si tyhle věci řeší v literárních časopisech a neobtěžují tím soudy. Tady můžu říct jména, když jsou všichni dávno po smrti. Byl to básník Miroslav Rute a žaloval kritika Antonína Matěje Píšu. Nebuďte slušné, řekněte jména. Jo? Takže první pravidlo by bylo recenzovat jen knihy, které recenzovat dokážete. Jakkoliv očividně to může znít, není to pravidlo. A osobně bych nejradši úplně vymítil fráze, jako ta kniha asi není pro mě, nebo mě osobně se to nelíbilo. Protože když už jste kritici, tak musíte umět kritizovat a stát se za svým názorem. Jo? a kritizovat tím nemyslím negativně. Kritika může být i pozitivní. Že jo? No a buď je ta kniha dobrá, nebo není dobrá, nebo něco mezi tím, nebo byste ji prostě neměli recenzovat, no? když to není kniha pro vás. No a když to zjistíte až po přečtení, tak hold smůla, no. Tak nenapíšete recenzi. A druhé pravidlo by bylo, alespoň v případě vážně míněných recenzí a nejenom nějakých krátkých zpráv do databází, tak v takovém případě byste si knihu měli přečíst dvakrát, minimálně. Nám říkali ve škole třikrát, ale hele, nová doba. Jo. Zvlášť u hodnotnější literatury je prostě dobré dělat si při první četbě nějaké poznámky týkající se čehokoliv, co vás tam zaujme. Nemusíte je všechny využít ve výsledku. No a potom se pokusit z těch poznámek sestavit nějakou interpretaci, no, nějaké teze. A při druhém, už rychlo čtení stačí, tam už jenom ověřujete, jestli jsou ty vaše teze pravdivé. Jo a čeho všeho by se ty poznámky měly nebo mohly týkat, si projdeme později. Ale z mé osobní zkušenosti vážně jedno přečtení nestačí na to, abyste o dané knize mohli skutečně zasvěceně psát. Můžete to udělat i s odstupem. No, klidně s ročním odstupem. Protože na poprvé vám toho spousta unikne v zákonitě. No. A pokud vám přijde, že na to nemáte čas, pak bych osobně nedoporučoval psát nějaké podrobnější recenze. Samozřejmě pokud je nějaká kniha vyloženě špatná a jste na 100% přesvědčení o tom, že už v ní nic nenajdete ani na druhý pokus, tak chápu, že se nechcete kazit den tím, že tu hrůzu budete číst znova. A i v tomhle případě se nabízí víc možností. V první řadě se můžete prostě nad psaní té recenze vykašlat. Já už jsem to udělal několikrát. Že jsem si domluvil s autorem nebo nakladatelem, že bude pro obě strany lepší, když to necháme být. Oni se ušetří negativní recenze a já se ušetřím druhého čtení vážně špatné knihy. No pak je ale taky dobré v tomhle případě zjistit si nějaký kontext. Protože pokud už jsou třeba dostupné jiné recenze a jsou spíš pozitivní, pak je asi dobré vzít v úvahu možnost, že vám něco uniklo a přečíst si tu knihu je po druhé. A pokud je výsledek stejný, můžete s klidem vydat negativní recenzi. I kdybyste v ní šli proti mainstreamovému názoru. A to též podle mě platí i v případě, že se jedná o nějakého osvědčeného autora. Když bych si dejme tomu přečetl nějakou novou knihu od undery, na což se chystám mimochodem, a přišla by mi vážně špatná, rozhodně bych podezříval nejdřív sebe a pak až tu knihu. A i v tomhle případě bych ji dal ještě jednu šanci. A tak jako tak osobně nedoporučuju recenzovat knihu, kterou jste četli jen jednou. A pokud ano, tak by se mělo jednat jen o nějaké recenze pro databáze knih. Kde se s určitou povrchností počítá. Nebo taková ta videa, kde za půl hodiny proberete 20 knih. To je vlastně na úrovni těch databází. Ale neměly by to být nějaké rozsáhlejší texty určené časopisům, webům nebo blogům. No a teď teda, co by měla mít samotná recenze, respektive jak by měla vypadat. A tady z mé zkušenosti nejspíš narážíme často na problém, který začíná už na základních školách v podobě různých čtenářských deníků nebo knižních referátů. Že kde od nás v dětství vyžadují v podstatě to, abychom vytvořili schrnutí děje té knihy a zároveň od nás chtějí i nějaké hodnocení, které se ale v rámci té základní školy obvykle smrzkne na to, že řekneme, knížka se mi líbila, dobře nebo špatně se četla, měla sympatického hrdinu, nebo já nevím. A já mám trochu podezření, že tyhle knižní referáty kterých jsme všichni v dětství museli napsat tři tucty, do velké míry ovlivňují podobu celkem velké části internetových knižních recenzí. No tedy, že máme všichni tak nějak podvědomě zažité, že takhle má vypadat referování u knihách. Jenže problém je, že školní referáty mají v první řadě za úkol to, že jejich prostřednictvím učiteli dokážete, že jste danou knihu vůbec přečetli. A zároveň prokážete, že jste schopni alespoň nějaké základní argumentace. Tedy toho zmíněného knížka se mi líbila proto a proto. Jenže to je všechno. Jo? Argumentace na úrovni základní školy. Ono v té škole totiž nejde o skutečné hodnocení, že té knihy. Zvlášť, když se to většinou týká povinné četby. Protože pokud dostanete referát na v máje a dojdete k závěru, že se vám ta knížka nelíbila, no, tak to máte blbý. Ale nic to nevypovídá o hodnotách Máchova máje. To prostě jako devátě si nedokážete posoudit. A ostatně na kanonickou literaturu se nepíší recenze. Že? Dělají se její interpretace nebo analýzy. A opět, ne, že bych se s tím nesetkal. Jo. Pamatuju si nějakou recenzi na Tracyho Tigra jejíž autor nebo autorka došel k závěru, že se to blbě četlo a dal tomu tři hvězdičky z pěti. Tohle už prostě zavání tím, že recenzen spíš postrádá nějaké čtenářské kompetence, než že by to něco vypovídalo o kvalitě té knihy. A ano, chápu, recenze není to též jako kritika. Jde tam víc o subjektivní názor, ale stejně. mimochodem, tady opět mluvím jen o nějakých komplexnějších recenzích, mimo databáze. Protože na databázích má tohle hodnocení klasiků své místo. No, ostatně jsem koukal, že ten Mácha tam, tam má 3,6 hvězdiček z pěti. No a tady to je pochopitelné, protože to jsou spíš jako doporučení čtenářů, čtenářům. Od autora miné recenze na databázi nikdo nečeká, že to je kritik, ale že pouze píše svůj názor na to, v podstatě na to, jak se mu to četlo. A je pak logické, že když třeba na střední škole máte zadaný nějaký seznam povinné četby, ze kterého si máte vybrat nějaké knížky, tak si projdete ty databáze a zjistíte si, jak se které dílo četlo ostatním lidem. No. Ale opět se vracíme k tomu prvnímu předpokladu, pokud chcete dělat recenzi, měli byste mít kompetence tu recenzi napsat. No ale, abych teda se vrátil k těm školským referátům, které podle mého nepodloženého odhadu formují do určité míry podobu české laické kritiky, tak je prostě potřeba si uvědomit, že pokud už seberete odvahu prezentovat veřejně vlastní pozitivní či negativní kritiku nějakého textu, Očekává se od vás skutečný soud. No, proto jsme si ostatně stanovili, jak už jsem říkal, jako první podmínku to, že máte recenzovat pouze knihy, které recenzovat můžete. No, tedy očekává se od vás, že o knize dokážete říct, jestli je nebo není dobrá. Případně v čem je a v čem není dobrá. A tyto své soudy také dokážete následně zdůvodnit. No, I proto opět osobně nemám moc rád takové ty trošku alibistické fráze, který je taky plný internet, jakože každému se líbí něco jiného. A každá kniha má svého čtenáře. Jo, že jasně, některým psychopatům se třeba líbí zabít lidi. A Mein Kampf má taky celou řadu svých čtenářů. Ovšem, když už se postavíte do role kritika, tak je prostě vaše povinnost ukázat lidem, proč je ta kniha špatná a proč by se měli zamyslet nad tím, z jakého důvodu se jim líbila. Jo, a to neznamená, že musíte mít pravdu. Jo, jak říkám, recenze jsou subjektivní. Je v pohodě se pak o tom pohádat a třeba i uznat, že jste pravdu neměli. No a tím už se snad konečně dostáváme k tomu, jak vlastně dobrou recenzi napsat. No v první řadě bych měl říct, že navzdory mému věčnému cynismu vůči hodnocení obálek a přeřikávání děje, tohle má v recenzích skutečně své místo. Re Recenze není interpretace určená, dejme tomu, pro výuku, ale je to v podstatě že, služba zákazníkům. No? Korektiv korporátní reklamy. Protože samozřejmě, že nakladatelství do vás budou hustit, jak je ta která kniha skvělá a úžasná a nejlepší, co jste kdy viděli a jak si ji musíte koupit. Ale zodpovědný zákazník se nejdřív přečte recenze, aby se ujistil, že ta reklama není loživá a že dotyčná kniha skutečně stojí za přečtení. A takový zákazník přece jen potřebuje vědět, o čem kniha je. a není tedy důvod vyhýbat se nějakému stručnému schrnutí děje. Samozřejmě bez spoilerů. A stejně tak zkrátka určité procento lidí zajímá i to, jak se jim bude kniha výjímat v knihovně. A jakkoliv je to povrchní uvažování, tak vy jakožto recenzenti můžete změnit i kvalitu obálky. No. Ale hlavní část recenze by prostě měla obsahovat samotnou vaši kritiku. Toho textu. No a úplně nejzažitější a nejrozšířenější pravidlo z první kapitoly knihy Jak napsat recenzi, co jsem si vymyslel právě tu knihu, tak to pravidlo zní, že se máte pokusit vysvětlit, o co se autor pokusil a jak se mu to podařilo. To je úplně základní teze. A tím není myšleno to staré hloupé, co tím chtěl autor říct, ale spíš nám jde o to pokusit se odhalovat nějaké autorské strategie. Jo? Nějaké objektivně srovnatelné formální postupy nebo myšlenky. Tedy můžeme se pokusit zhodnotit, dejme tomu, následující. Jsem se připravil nějaké čtyři hlavní body, kde ten první by byl, k jakému žánru kniha náleží. Náleží-li vůbec k nějakému žánru? A tady můžete hodnotit, jak proza naplňuje nebo nenaplňuje žánrová pravidla. Čím z žánru vybočuje a je to podle vás ku prospěchu věci. V tomhle případě samozřejmě neexistuje obecně platné pravidlo. V některých případech je lepší, když ta kniha žánrová pravidla naplňuje, i když nějakou odchylku nejspíš vždycky budeme vyžadovat. Kde prostě nechceme číst pořád dokola stejné knihy. Očekáváme nějakou inovaci. No a tady už prostě dostává prostor nějaké vaše subjektivní hodnocení. Ovšem opět, cokoliv budete tvrdit, musíte nějak podložit. No ať už citací z textu nebo srovnání s jinými autory. No. Tady například máme-li nějakou fantasy knihu, která jen opakuje to stokrát sepsané schéma nějakého chudého syrotka s magickými nebo válečnickými schopnostmi, který se vypracuje na velkého hrdinu a zachrání království před random zlým elfem, lomeno skřetem, lomeno kouzelníkem, lomeno drakem a udělá to za pomocí svých třívěrný přátel, elfa, hobita a trpaslíka, tak nejspíš prostě můžete konstatovat, že kniha nepřináší z žánrového hlediska nic nového. Prostě se jedná jen o milionů první variace na pána prstenu. A mimochodem, ani to automaticky neznamená, že je ta kniha špatná. Třeba má výborně napsané dialogy, zajímavý vývoj postav, psychologie postav, cokoliv. Jo? Vlastně není nic špatného na tom postavit knihu třeba kompletně z žánrových kliše, ale povýšit ty právě pomocí nějakých jiných složek toho textu. Jo. Ale teda v případě žánrové literatury se prostě nevyhnete hodnocení toho, jak autor pracuje s žánrovými pravidly či stereotypy. Jo. A samozřejmě problém může být i obrácený. Pokud zasadí autor text do nějakého fantastického světa, ale nemá to žádnou jinou úlohu, než že se tam vyskytují i jiné rasy, tak se musíte ptát, mělo-li to vlastně smysl. Jo, protože můžeme vzít třeba dvě tradiční díla z Post a Poprostředí, které obě už jsem zpracovával ve videích, Orwellova Velkého bratra a Goldingova Pána Much. Jo, a v 1984 prostě nešlo jinak, než zasadit to do dystopické budoucnosti. Jinak by ten příběh nefungoval. Za to u Goldinga jsem v poslední epizodě zmiňoval, že si nejsem jistý, mělo-li to v tom příběhu smysl, když by ten narrativ fungoval úplně stejně, kdyby se odehrával ve skutečném světě. Jo, nejspíš to tam smysl má v pánovi Much. No, kvůli zdůraznění té pointy, už se nebudu opakovat, ale přesto se musíte jako recenzenti na takové otázky ptát. No a s celým tímhle výkladem o žánru souvisí i to, že máme zkoušet zjišťovat, o co se autor snažil, a nemáme prostě tvrdit, že každá kniha má svého čtenáře. Protože pokud chtěl autor napsat klasickou detektivku bez uměleckých ambicí, tak mu nemůžeme vyčítat, že to není dostatečně umělecké. Jo, protože skutečně i takové knihy budou mít svého čtenáře. Ovšem, pokud chtěl napsat klasickou detektivku, jenže výsledek je hloupý, logický a špatně napsaný, tak je potřeba říct, že je to špatně napsané a hloupé a analogické, a že taková kniha by žádného svého čtenáře mít neměla. No a teda další věc, kterou můžeme sledovat, jo, že kniha ani nemusí náležet žádnému žánru. Zvlášť má umělecké ambice, že umělecké knížky často z žánru vybočují. No ale v tom případě se pak musíme ptát, jak ty umělecké ambice naplňuje a k jakému uměleckému směru ji můžeme zařadit. U současné literatury je největší šance, že to bude postmoderní próza. Ale i dneska píší někteří autoři v rámcích starších směrů. Dadaismus, existencialismus, magický realismus nebo surrealismus se čas od času objeví v současné literatuře. Takže dostanali se vám do ruky kniha, dejme tomu, Miloše Urbana, tam na mě zírá z knihovny, jo, a ten se řadí postmoderně. Tak hledejte v ní znaky postmodernismu. Hm? Odkazy na jiné autory, na politické problémy. Můžete ho srovnávat s jinými autory téhož směru. H rozhodněte, jestli je to prostě jen žánrová kniha, detektivka nebo thriller, či zde ji můžeme zařadit i k umělecké literatuře. A proč? Jo? Například, když vezmeme tamhle toho mého Urbanova Hastrmana, tak na první pohled vidíte historický thriller s vraždícím vodníkem. Když ale čtete pozorněji, začnete odhalovat narážky na ekoterrorismus a parafráze tradičních autorů, Oscara Wilda nebo France Kafky, a třeba i polemiku s tím tak trošku idylickým obrazem vodníka, který v Urbanově případě daleko spíš připomíná toho vražedného vodníka z kytice, než nějakého ladovského páperdu s dýmkou, co sedí na vrbě u rybníka a přátelsky rozpráví s mlinářem. No. Tohle je podle mě obecně asi nejdůležitější práce, kterou recenzent má. Rozlišit, jestli se jedná o žánrovou nebo uměleckou literaturu. Protože knižní trh je samozřejmě přesycený. A vydali nakladatelství knihu, prezentovanou jako historický thriller, což je opět důvod, proč říkám, že nemáte věřit nakladatelům, může dojít ke dvěma katastrofickým scénářům. Nezasáhnul je recenzent. Buk si tu knihu nakoupí desítky čtenářů očekávajících jednoduchý oddechový historický krvák, kteří to pak se znechucením odloží, protože nebudou mít šanci orientovat se v té komplikované postmoderní narrativní síti. A nebo se té knize naopak vyhnou kompetentní čtenáři, kteří by dokázali ocenit, jenže odradí ta nálepka historický thriller. Jo. Si řeknou, že jste zase nějaký ondruška. Pokud ale vy ve své recenzi zmíníte, aspoň to málo, co jsem se teďka vycucal z prstu Hastermanovi, tak tomuhle problému můžete zabránit. Jste hrdinové knižního světa. No. Volnočasoví čtenáři si řeknou, o ne, odkazy na France Kafku a úvahy o propojení ekologie a terorismu, tak to nechci číst. Že? No a čtenáři se zálibou v postmodernismu si řeknou, pecka, postmoderní historický thriller, už se nemůžu dočkat, tak tam budu hledat všechny ty aluze. Já má oblíbená zábava, když se vrátím z práce. Jo? A zároveň recenzujeme-li uměleckou literaturu, obvykle bychom měli zmínit i nějaké myšlenkové nebo ideologické záměry dané prozy podporuje autor kapitalismus nebo marxismus, libertariánství, je to utilitarista nebo deontolog, existencialista nebo postmodernista. Nebo zase, že mluvím o autorovi, ten text má tohle všechno vyjadřovat, ne ten autor. Jo? A všechny tyhle problémy samozřejmě ale nejspíš nenajdete v žánrové nebo mainstreamové literatuře. A pokud ano, tak je opět na vás, za to posoudíte pozitivně, jako více či méně úspěšnou snahu vymanit se prostě z těch rámců žánru a přiblížit se umělecké literatuře, nebo to zhodnotíte prostě jako pozerský pokus dělat z knihy něco, čím ta kniha prostě není, že? Když chcete přečíst nějaký ten krvák, tak vás nezajímá, co ten text vám prostě říká o deontologii. Že? No. A takže tohle by byly teda žánry, anebo umělecké směry. A následuje třetí, důležitá složka vaší recenze, a sice formální zpracování textu. No, to jsou z větší části ty moje nechválně proslulé narrativní struktury. A vy jakožto kompetentní recenzenti byste měli zavzpomínat na hodinu literatury na střední škole a vzpomenout si, jaké formální kategorie v prozách rozlišujeme. Kdo je vypravěč, jaká je v knize fokalizace. No, to znamená, vidíme lidi očima nějaké jedné postavy, více postav, nebo pouze panoramaticky z nadhledu nějakého nadřazeného vypravěče. Jestli se ta kniha odehrává chronologicky, rámcově, obsahuje nějaké časové skoky. No. A tady opět platí, že si musíte dát pozor na to, že recenze není školní referát. V referátu byste prostě konstatovali, že kniha se odehrává ve dvou časových rovinách, vypravěč je vševědoucí a reformový a děj nazíráme střídavě z pohledu tří postav. Protagonisty a jeho dvou milanek z obou časových rovin. No, pokud jste ale recenzent, tak už se musíte vymanit z toho školského uvažování a nemůžete si vystačit s konstatováním. Ale musíte rozsoudit, jakou to má v příběhu funkci a zhodnotit, jak se autorovi povedlo ty formální kategorie uplatnit. Tedy dejme tomu, Airformový vševěrucí vypraveč poskytuje autorovi svobodu nahlížet příběh z perspektivy tří různých postav. Takže my jako čtenáři dostáváme možnost nahlížet stejnou událost z několika úhly pohledu a srovnávat interpretaci dané situace prostřednictvím rozdílných lidských charakterů, následujících rozdílné ideologie. Tím nás text nutí k zamyšlení nad tím, zda je možno ospravedlnit vraždu bojem za jakési vyšší dobro, v tomto případě ochranu přírody, či zda vražda zůstává vraždu bez ohledu na v základě dobré motivace vraha. Právě jsem vytvořil část recenze. No. Zasazení příběhu do dvoučasových rovin zase umožňuje srovnání že jo, historického vývoje, náhledu na problém ochrany přírody na jedné straně a nutnosti lidského rozvoje na straně druhé. No, něco v tom smyslu, zase si vymýšlím zaběhu, ale jo, tohle dokážete i pokud nejste zrovna jako vystudovaní bohemisti. No, na tohle všechno vám stačí znalosti ze střední školy, možná i ze základní školy. Ne, není to tak, že by dobrou recenzi nemohl napsat někdo, prostě, kdo, kdo vystudoval strojařinu na rozdíl od češtináře, který by rozhodně nedokázal postavit nějaký stroj. A No, jo, někdo by dokázal. <laughs> Ale teda poslední aspekt, který byste vždycky měli posoudit, je stylistika, nebo redakce. No, tohle je ze všech kategorií, myslím, ta nejvíce objektivní, a styl je zkušení čtenáři, je to pro vás rutina. tedy, jak velké množství překlepů nebo pravopisných chyb, tak mě ho obsahuje. Jedná se o překlad, jak je dobrý, Jestli na vás mluva postav působí přirozeně či šroubovně a pateticky. Jo, opět neplatí automaticky, že nepřirozená řeč postav je negativum. Jo. Podívejte se na Vančerovo dílo. A nemusí platit automaticky, že pravopisné chyby jsou negativum. Podívejte se na Váchlu v krvavý románu. Tady se zkrátka zase vracíme k té základní recenzenské otázce, tedy o co se autor snažil a jak se mu to podařilo. Jo. Takže abych to už nějak schrnul, protože se bojím, že mi dojde baterka v tom diktafonu tak jak by podle mého skromného názoru měla vypadat solidní informativní recenze, která pak zabere nějakých 10 minut četby. Případně 15 minut vyprávění ve formě vlogu. No. Takže začnete tím, že si knihu dvakrát přečtete. Poprvé velice pečlivě, budete si dělat poznámky, z nich se stavíte nějaké své teze, které si ověříte, či vyvrátíte při druhé četbě, která už nemusí být pečlivá, jenom prolítáváte stránky. No a v tuhle chvíli můžete začít psát. No, začněte velice stručným představením autora, odkud je, co už napsal, jak to bylo úspěšné, kam zařadit recenzovanou knihu v kontextu autorova díla, jo, jestli následuje jeho tradiční poetiku nebo představuje nějaký zlom. Dále dál schrnete ve dvou, třech mi minutách ději. Jedná se o prózu, že jo? Jakože nejspíš ano, protože recenze na poezii už se dneska objevují jen ve specializovaných literárních časopisech. A mimochodem nikdy nepoužívejte ke schrnutí děje anotace na obálce jednou z recenzenti. A nemůžete přistoupit na to, že zopakujete, co se snaží čtenářům vnutit nakladatelství. Jo. Opakuju, co jsem říkal už v díle o Booktubu, nakladatelství nejsou vaši kamarádi. Dej jim o zisk. A anotací můžou klamat, Dále rozhodněte, k jakému žánru kniha náleží a jak s žánrovými pravidly pracuje. Případně, jestli se jedná o uměleckou knihu nebo knihu s uměleckými ambicemi, a opět doložte, proč tomu tak podle vás je. Proberte formální stránky díla, jejich funkci, tedy především vypravěče, fokalizace a časové uspořádání, je to důležité, a můžete také zhodnotit typologii a psychologii postav. Opět, je to důležité. No a na závěr nechte formální problémy týkající se spíše nakladatele než autora. Stylistiku, pravopis, obálku, případně překlad. No a úplně poslední věc, kterou chci říct. Nebojte se být kritičtí. Píšete konec konců kritiku. Samozřejmě, že tím několik lidí naštvete, ale tady jsou v podstatě možné jenom dva scénáře. Pokud tím naštvete někoho rozumného, tak se s vámi může pustit do slušné polemiky. Můžete si navzájem srovnat argumenty a při nejhorším se rozejdete s tím, že máte každý jiný vkus. No a druhá možnost je ta, že vám napíše jednu z tisíce variací argumentů a co jsi napsal ty, že kritizuješ. A pokud se stane tohle, tak je to idiot, který vám nestojí za reakci. Ani za to, abyste se tím trápili. Práce autora je psát, práce kritika je kritizovat. Ne všichni kritici umí psát a ne všichni autoři umí kritizovat. Mimochodem, podle mě, tohle je problém, o kterém bych si chtěl s někým promluvit, ale přijde mi, že publikum často říká něco o autorovi. Takže na tomhle kanále, odbočím od recenzí, ale na tomhle kanále jsem, jsem výrazně kritizoval jenom dva autory, jednak Jordana Petersona a jednak Paula Coelia. A typická reakce na moje kritiku od Petersonových fanoušků bylo něco ve smyslu. Ahoj, děkuji za video, bylo to moc zajímavý, akorát s tebou nesouhlasím v tom, že Peterson dostatečně jasně nevymezuje něco v tomhle smyslu. A typická reakce Koliova fanouška byla, a co jsi napsal ty, že kritizuješ? <laughs> Ale nic. Prostě ten, tohle není argument. Nebojte se kritizovat. Jo, a přestože autoři vždycky budou mít ve společnosti vyšší postavení, Pomeňte si na závěrečnou řeč Antona Iga z Animáku datatuj. Tak kritici jsou taky nezbytní. Jak jsem říkal, slouží jako korektiv reklamy nakladatelství, sebepropagace autorů, chrání čtenáře před tím, aby zbytečně utráceli peníze za knihy, které za to nestojí. A občas samozřejmě šlápnete vedle. Všichni šlapeme vedle, že jo? To je život. Spíš si je dobré dávat si pozor, abychom nedělali pořád ty stejné chyby dokola. A ještě úplně poslední věc, která je reze subjektivní, ale chci ještě říct, že u dalších recenzí nemám rád hodnocení pomocí bodů nebo hvězdiček, protože napíšete recenzi, která vyjde na víc než 5-10 minut četby, tak máte dost prostoru na to, abyste knihu zhodnotili zkrs na jo, a posoudili všechny její aspekty. A je potom dost reduktivní do dlouhou a promyšlenou recenzi tím, že na ní plásnete 4 hvězdičky z 5. Dobře, opět, tohle má smysl. U databází nebo u takových těch rychlorecenzí, kde nemáte prostor vypisovat všechny své argumenty. Jo? Pak je prostě místo nich použijete ty hvězdičky. Ale u promyšlenějších recenzí je to, myslím, přinejmenším nadbytečné, teoreticky to může být i škodlivé. Jo? Ale jak říkám, chápu, že tohle je ryze subjektivní. Někomu to může vyhovovat. Jo? Jenom jsem chtěl nadhodit, že existuje možnost tady ty hodnocení vůbec nepoužívat. A to je, myslím, všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Můžeme na to samozřejmě navázat. Napadlo mě, že bych mohl vzít dvě skutečné recenze na třeba na jednu knihu a nějaké srovnat a pokusit se na nich prakticky ukázat to, o čem jsem dneska mluvil teoreticky. Případně mi můžete zkusit poslat nějaké své recenze. Já je můžu nějak zhodnotit. Jo, klidně anonymně. Protože jo, kdybych vybral nějaké recenze bez vědomí jejich autorů, třeba je pak nějak kritizoval, třeba i víc, tak by z toho očividně ten autor byl smutný. A říkal si, proč právě já taková spousta recenzí na internetu a on zrovna mě tady veřejně hanobí. Taky si jako obvykle nejsem jistý, jestli by takový obsah odpovídal médiu, protože v YouTubeovém videu prostě nechcete sledovat člověka, který něco čte, předčítá a jen příležitostně to komentuje. No, ale možná to můžeme zkusit. Při nejhorším to nebude moc dobré video. <laughs> Nebylo by první ani poslední. A to už je vážně všechno. Znáte to? Jestli se vám video líbilo, nebo jste se něco naučili, třeba jak psát recenze, tak dejte like, odběr, sdílejte, komentujte, protože YouTube algoritmus. Můžete nás také sledovat na Facebooku nebo Instagramu, tam taky najdete odkazy na moje streamy na Twitchi. A pokud máte pocit, že vám ta videa dávají fakt hodně, můžete nás finančně podpořit na Patreonu, kde jednak dostanete přístup do Discordu. Můžete si se mnou pokecat v rámci online nedělních literárních večírků, zahrát si nějakou videohru nebo šachy. A přestože jsem přes prázdní neflákali Patreon, tak v tuhle chvíli je tam už tuším přes 50 bonusových podcastů na všechna možná témata od starší antické nebo české literatury přes filozofii až po literární bulvár nebo vyloženě vyspávkový obsah, jako je mé řešení politického kompasu a podobné blbosti. A to je pro dnešek všechno. Čus.